Řinčení mečů a zbroje, výkřiky bojujících mužů a potlesky po každém vyhraném souboji. Tak ve velké zkratce vypadal sobotní den na nádvoří zámku v Uherském Ostrohu, kde zdejší šermířská a divadelní společnost Memento Mori slavila už čtvrtstoletí na scéně. My začínáme na prvním století u Římanů a gladiátorů a potom přes nějakou ranou a vrcholnou gotiku, což je takové gro, renesanci, baroko, až někde k napoleonským vojákům a nějaké malé torza máme až do druhé světové války. Memento Mori si do zámeckých prostor pozvalo také řadu hostů i bývalých členů. Zlatým hřebem programu byl ale velký rytířský turnaj, který nabízel přehlídku bojových technik i zbraní. Zápasení rytířstva přihlíželo z vyvýšené plochy náležitě kostýmované vedení města, které pak členům společnosti poblahopřálo a připilo na zdraví. V současné době má Memento Mori 12 stálých členů, s nimiž stíhá stovky vystoupení ročně. Na své jubilejní představení se tak skupina nemusela nějak zvlášť připravovat. Je to rutina. Děláme to buď tady, nebo na Slovensku, nebo v Maďarsku. Jediný rozdíl je, že tady jsme doma. Můžete si dovolit spoustu věcí, že oni se srdečně a rádi zasmějou i takovým vtípkům, třeba máme vystoupení, kdy Sonja, to je ta naše členka, která je u nás od roku 94, mě plácne po zadku a tady v první řadě seděla moje manželka a když můžu si dovolit říct, tak neblbni, tady sedí moje žena. Že? Lidi se samozřejmě smáli, ale jinde by se tomu nezasmáli, protože nikdo to neví, tady to lidi věděli, tak a takových okamžiků byla spousta. Do dalších 25 by si Memento Mori přálo stabilní kádr, na který je možné se v každé chvíli spolehnout. Kvalitních zájemců a mladých nadšených učňů je totiž velmi poskrobnu. Náročné tréninky, víkendová vystoupení a spousta rekvizit. To všechno značí, že být členem skupiny historického šermu není úplně jednoduché. Jde ale o obrovský koníček, s kterým je potřeba se prostě naučit žít.